O odvolání stávajících ředitelů základních škol jsme hovořili za starostou města Příbrami doktorem Josefem Řihákem. Tak zatím se žádné změny nedějí, ale zřizovatel může podle nového školského zákona využít jednu kompetenci, kterou již využívají kraje. Víte, že kraje můžou odvolat ředitele, kteří jsou, tak říkají, ve službě více než 6 let. Středočeský kraj toto odvolání již udělal. V současné době, tuším, do 30. března se budou přihlašovat případní zájemci do konkurzů a pak proběhne nové výběrové řízení na všech středních školách v našem městě a v našem okrese. Samozřejmě, že tuto kompetenci dostali i města a městská rada v pondělí rozhodla, že využije této kompetence a vyhlásila výběrové řízení na všech našich základních školách, to znamená tam, kde jsme zřizovatelé základních škol. Stávající ředitelé se můžou přihlásit a budou zase jmenovaní na těch 6 let. Je to kompetence, kterou nám vlastně dala poslanecká sněmovna jako taková. Mohou se přihlásit tedy stávající ředitelé a mohou se přihlásit i noví zájemci o tento post? Samozřejmě můžou se přihlásit stávající ředitelé i noví zájemci. Já si myslím, že je dobře, že jsme to udělali, i když já dopředu říkám, že pokud budu moct, tak spoustu ředitelů, kteří jsou, tak prostě podpořím, protože myslím si, že na většině škol u nás nebyl žádný problém, ale na druhou stranu přece vždycky musíte, když vám to zákon umožňuje, dát šanci i ostatním, aby se přihlásili a výběrová komise, která bude jmenovaná, tak potom rozhodne, koho doporučí zřizovateli, to znamená městské radě, a v této komisi přece budou zástupci nejenom z rady, ale budou tu i z odborné veřejnosti, rodičů, Česká inspekce a jiní zástupci. Takže my jsme teď rozhodli, že odvoláme, sestavíme komisi, dáme čas, do kdy se můžou přihlásit noví zájemci na základní školy a to řízení prostě proběhne. Pouze je tady jedna výjimka a ta je u 5. základní školy, kdy ten zákon, který je, tak říká, že pokud navrhne školská rada odvolání ředitele školy, tak rada s tím buď souhlasí nebo nesouhlasí a my jsme schválili odvolání ředitelky 5. základní školy na základě žádosti školské rady. Já děkuji za informace. Naschledanou. Já také, hezký den.